Soud označil postup zavedený sociální demokracií za nekalou hospodářskou soutěž. Dal tak za pravdu žalobci, kterému za měsíc klesl prodej léku o 40%. Soud vydal předběžné opatření, k jeho obsahu se nyní však nemohu vyjádřit, protože prozatím nemáme zpátky doručenky, které by vykazovaly doručení usnesení účastníkům v řízení. Jednatel konkurenční soukromé lékárny rozhodnutí soudu přivítal. Nedokáže ale odhadnout, jestli žaloby budou podávat i ostatní členové gremia majitelů lékáren. Svým členům rozhodně doporučíme podávat žaloby, pokud jsou opravdu existenčně ohroženi a pokud jsou poškozeni. Neumím odhadnout v tuto chvíli, kolik provozovatelů bude podávat žaloby. Po soudním jednání se krajská lékárna opět vrátila k vybírání 30-korunových poplatků. Pacienti je tam nemuseli platit od února letošního roku. Předběžným opatřením soudu se bude na středečním jednání rady zabývat také vedení Moravskoslezského kraje.